zjištíme na sedle, když se jen tam sedře, jakoby, no, ta pepel, tak jim zase asadno. Ne, ne, já jsem musí nějakou, kde jim zadřeš, tak mají pak dvěnici. Tak máš tady popřa? To je lepší. To je to hezký, nechci to jistí, že to zajímají. Nejlepšejší! Akorát, že bys se zvučil to máte.